Dámy, podzimní sezóna je v plném proudu. Máte už svoji beauty bibli? Já ano, a je to fakt síla. Něco, co tu dlouho nebylo. Nejenže celý katalog prozářila Dara, ale hlavně i malý nákup vám může udělat mega radost v podobě nového auta nebo iPhoneu. Tak pojďme po hlavě do toho. Dara fandí ženám a my fandíme Daře. Její osobnost prozářila 14. katalog s podtitulem Žít, snít a zazářit. Zkuste to také s novinkou Luminata, s vůní pivoňky, lehkého akcentu hrušky a sladkého akordu vanilky. Tentokrát jsme v novinkách mezi vůněmi mysleli i na muže. Seňo, při prodeji použijte multisenzorický marketing a prodávejte všemi smysly. Tato kampaň je jedinečná. Hrajeme o Citroën C3. Za každý nákup v hodnotě 19 eur ze strany 2 až 31 získá vaše zákaznice stírací los se soutěžním kódem a se slevou. A k tomu každý den losujeme o růžový iPhone. A pozor, za každých 19 eur v nákupu máte nárok na další a další losy a tím se vaše šance na výhru zvyšuje. V kampani 14 mě zaujalo nových 8 odstínů delikátních rtěnek. Jsou to vlastně rtěnky v matném efektu, v plné asité barvě. Výhoda je, že nevysušují rty a vůbec není třeba po nanesení obtiskovat o ubrousek. Velmi doporučuji, nádherné odstíny. Další produkt, který já miluju, je bezbarvá řasenka, ale já ji nepoužívám ani tak pod řasy jako bázi, pro kterou je i taky samozřejmě určena. Já ji používám hodně na obočí. Vytváří takový ten čistý, lesklý efekt. Poslední produkt, který je úplně novinkou, je nová linka. A jak vidíte na konci, na tom hrotu, který bývá vždycky do špičky, je tentokrát kulička. Nádherně s tím naličíte jak linku klasicky, jak jste zvyklí, ale taky vlastně dává prostor pro kreativní líčení, takže můžete nádherně třeba použít na párty. Vyzkoušejte jako první tělové spreje tohoto podzimu. Ponořte se do hřejivých vůní lahodných karamelizovaných mandlí a sladkého fíku pro potěchu těla a smyslu. Tím ale novinky zdaleka nekončí. Změňte na podzim svoji vůni a vyražte na rande s Avon Soft Musk. Tento katalog přichází s novinkou z řady Nutra Effects v podobě micelární vody s 5 vzácnými oleji. Voda je vhodná pro všechny typy pletí a zejména pro tu velmi suchou. V první fázi micely odstraní i odolné líčení a zároveň čistí do hloubky. V druhé fázi pak vyživující oleje pleť okamžitě hydratují a navrací do normálu hydrolipidický plášť. Péči o vlasy doporučuji hydratační šampon a kondicionér s kokosovým olejem, který má krásné krémové složení, šetrně myje a vyhlazuje vlasy. Současné trendy jsou v textilních maskách, díky nimž se všechny koncentrované složky rovnoměrně vstřebávají do hlubších vrstev vaší pleti, která je pak celý den mimořádně jemná, napnutá a hydratovaná. Pořiďte si luxusní sadu s výtažky z černého kaviáru a vaše pleť bude zaručeně vypadat svěže a odpočatě i na podzim. Nechcete s balíčkem poradit? Co třeba takto? Vytvořte balíček s možností výhry, v němž zákaznice získá tušku na rty, tušku na oči, sprchový gel a tělové mléko s kokosem, sérum s marockým olejem, šampon s arganovým olejem, micelární vodu s olejem Nutra Effect a krém s vyživujícími oleji. Těším se na vás u kampaně 15.